páni, Jan Kraus. Dámy a pánové, je mi velkou ctí a potěšením, že můžeme v úvodu přivítat část našeho hokejového mužstva, bronzové hokejisty z mistrovství světa 2022. Matěj Blimel, útočník. Michal Jordán, obránce. Marek Langhammer, brankář. Jiří Smejkal, útočník. A Radim Šimek, obránce. Dobrý večer, pánové, ještě jednou gratuluju, je to úžasný výsledek, máme po 10 letech medaily konečně, i když nevypadalo to na začátku. Myslím, po Rakousku jsem si říkal, že život není jenom hokej, že se můžu dívat i na jiné věci někdy a tak dále, ale výsledek je ohromný. Dopadlo to výborně, tak vy jste teď v období šťastných oslav, ne? Je to tak, no. Oni, některý dokonce nejsou ve stavu, že by mohli někam jít, jsem slyšel. Jsme ti zbylí kousci. Jste ty zbylí, nebo ty, co mají lepší kondici, že vydržejí ty oslavy? Fyzická připravenost. Profesionál, no, bodej. No, ale tak krásně to dopadlo, jsme vám za to vděční a šťastný, protože jste nás výborně reprezentovali. My jsme se nadřeli u televizí, to si neumíte představit, jak jsme tlačili. Ale jedna věc by mě zajímala, pánové. Jaký je ten finský trenér, ten pan Jalonen? Tak jenom slušně každý řekněte. Dobrej. Dobrej, no dobrej podle výsledku. No, nežím jsem si říkal, že to je také Jalonen hokej celý. třeba po tom Rakousku, ale oni ho ohromně chválí a říkají, že to bylo vlastně dobrý, že přišel někdo jiný než český trenér, že to ta reprezentace potřebovala. Myslíte to, že to tak je? Jako jestli můžu sám za sebe, tak... Bylo taková příjemná změna, no. Příjemná změna, najednou někdo úplně... Někdo zvenčí s jinou mentalitou, takový trochu jiný náhled na hokej a... Když vy říkáte s jinou mentalitou, co to znamená? Je víc takový na detaily a jeho hlavní výhoda, já si myslím, že neumí česky. Že neumí česky? Tak, no, že... To mě napadlo taky, že jo? A vy si případně můžete o něm sdělovat informace otevřeněji, než jste zvyklí, ne? Přesně tak, no. Prosím tě, řekni mu, že jo, ať je od něj pokoj a takový. No a v něčem byl úplně jiný, než třeba český trenéři? Tak každý, můžu teda si No tady každý, můžete, vidíte, ne. Že není rvačka, jako o to slovo. Já myslím, že každý trenér má to svoje a on je opravdu detailista. Detailista? No, je. Ale až, zase... Až fanatik takový. Jo. Bych to... No a každý den, tyjo, od 7 ráno už tam videa a takovýhle věci. Od 7 ráno, no on je starší, takže už se jako... Ty no. Starší se budějí brzo, no. To já ještě spal. No to věřím, no tak... Vy byste spal do odpoledne, ne? Ale ne, tak myslím si, že na tom asi kus pravdy je, že přišel někdo z jiného prostředí, nezná ty vazby, některé podrážděnosti a tak dále. A na druhou stranu, tak on asi má i trošku jinou mentalitu tím, že je Fin, tak on je takový klidnější, ne? Jo, ale tak umí se naštvat, že jo? Umí. Jo, umí. Jako křičí taky. Ne, to ne. Bylo tak to... jako zdravě. Jo. Ale on vás vždycky hájil, dobře. Jo, to...
musím říct, že to měl jako, když jsme třeba se nám nepovedl ten zápas s Rakouskem. No on o tom mluvil, jak by to byla nádhera, jako, no. Tým podržel hodně. Ne, že to byla nádhera, ale že jsem měl nějaký šance, ale ne, já vím, ne, podržel já nás dobře. Ne, on vždycky držel neví nad tím manšaftem a říkal, že tam byli některý dobrý, chval brankáře, že jo, a takový. Ale tak to je důležitý, že jo, pak ten tým si víc věří a já vím, no, ale ono to taky je těžký, že jo, když se nedaří pořád chválit, je blbý, jako. Je jo. Jsme předposlední, ale mohli jsme i poslední. Ono to pak jako nemusí být, ale je pravda, že asi ten jeho přístup je takový pozitivní, ne? Nebo pozitivní určitě, jako bral, já si myslím, že část toho tlaku vzal na sebe on a my jsme se teda, když už se bavím o tom Rakousku, tak jsme se z toho klepali a tam moc pozitiv nebylo, no. A zas dobrý bodík jako v závěru, jako kdyby nebyl bodík, jako na koho by jsme šli a jak by to vypadalo, že? Já vím, ale druhá věc. Dobrý tak bodík s Rakouskem. No, ale já vím, ale to se stane, no. A druhá věc je, když je to papírově takzvaně daný, že jo. No a najednou, jako já si to umím představit, přestože jsem hokej nikdy nehrál, takže to je někdy horší, než jít proti velkýmu soupeři. No a pak byl i to s Amerikou, to 1-0, to taky byl mač tvrdý a bylo to pozoruhodný ten výsledek 1-0, že jo, ale bylo to. Byl fotbal na ledě, no. Cože? Fotbal na ledě. Fotbal na ledě? Mm. Proč fotbal na ledě? To je fotbalový výsledek, no. No to jo, no ale tak to jsou nervy potom, že? Ale tak dopadlo to krásně a teď je období oslav. Teď budete mít volno trošku, ne, pokud jde o sezónu? Po roce, no. Tak je s hokejem pokoj chvíli, ne? Dokdy? Na měsíc, no tak to jde, ne? Tak odfrknem trochu. No a ještě se diskutovalo, že se vracím k tomu mistrovství, že tam byly nějaká, tam, takový ten virvál jeden nebo co. Je to hodně důležitý, když tam dojde k něčemu takovému v rámci toho, tak je vás tam 20 nebo kolik, že jo? Kolik je vás? 25. No tak tam se dá předpokládat, že se někdo s někým někde pohádá nebo něco, ne? Co? No 25 tak lidí, tak je, tady, je to výjimečný, no? Jako. Jo. A pak se ukáže síla toho týmu, jestli se s tím dokážeme jako tým pak poprát. Jestli nás to sundá, no všechny. A nás to nesundalo naštěstí. A to je zvykem, že se nikdo s někým nepohádá, jo? To ani bych řekl, že ne. Ne. Tak nebylo to. To bylo dobrý. No ne, ale taky, když vás 25, někdo mě naštve, jak udělám. Ale protože jsme manšaft, tak jako se tak krotíte, nebo je to tak přirozený? Já si myslím, že všichni chtějí udělat nejvíc pro ten úspěch, no, takže to tohle hodí většinou za hlavu to ego, no. Člověka pudí k tomu, že řve na toho druhýho. No, ale vidíš, že tam čekám, tak proč mi to nedáš, kurva? Tak ono je určitě rozdíl, jestli jste 9 měsíců jako v týmu někde, kde hrajete na klubový úrovni, anebo jste 14 dní s klukama v národě, jako tak, no, to je taky velký pravda rozdíl. Jo. Všichni se sem těší a těší se na tu partu, na ty písničky český, že jo. A tu českou kabinu, no. No tak, pánové, je nám ctí, že jste přišli. Chci vám nabídnout, pokud chcete, můžete tady zůstat, pokud máte nějaké povinnosti, můžete odejít. Jenom tady, to je takový za nás, to je pro vás dárek. Tohle pro mě dárek. No, tak, kdybyste si to chtěl, to zkusit ten hokej, tak můžete. Ne zkusit, ale znovu se vrátit, myslíte, jako. Je to teda ale na druhou ruku. No to na plotnou nahřete a no, točíte to na druhou stranu. Já to držím takhle. Jste šikovnej praváček, jo? Šikovnej praváček. My jsme se pohádali hned v šatě. Hned bychom volali pana Jalonena, ať to tam vyřídí. Ne, děkuju vám mockrát i tato. K vašemu, na počest vašeho výsledku, tady máme ještě dort. A teď, jestli dovolíte, bronzový z mistrovství světa v hokeji. Dámy a pánové, je tady pan Odvárka? Je tady. Díval jste se na hokej? Paráda, ne?